Strana 15, před druhým cvičením je další tabulka na převody délek, milimetry, centimetry, decimetry, metry, ale teďka je to převod přes jednotku. Takže 1 metr rovná se 100 centimetrů. Sem to bylo 10, sem to bylo 10, 10x10 10, rovná se 100, 100 centimetrů zase obráceně rovná se 1 metr. 1 decimetr rovná se 100 mm. Sem to bylo 10, sem to bylo 10, 10 x 10 rovná se 100, 100 mm rovná se 1 decimetr. Takže jak tato tabulka funguje? Pokud jdeme od menších jednotek k větším, takhle, dělíme s tém, a budeme dvě nuly škrtat. Pokud jdeme od větších jednotek k menším násobíme s a ty dvě nuly se budou za čísla připisovat. Tak jdeme do druhého cvičení a tam si to vyzkoušíme. Takže, jo, půjčíme si ještě jednou tu tabulku, aby jsme si ji ověřili. Čtyři metry... 4 metry převádíme na centimetry, čili násobíme stem, připisujeme dvě nuly, rovná se 400 centimetrů. 200 centimetrů převádím na metry, dělím stem a ty dvě nuly škrtám, rovná se 2 metry. Teď si sami zkuste úlohu B převádět decimetry na milimetry a milimetry na decimetry a za chvíli si ukážeme řešení. Tak máte, tak podíváme se na řešení. Tohle máme správně, takže tady se podíváme, jak jsme uvažovali. Decimetry na milimetry. Od větších k menším násobíme stem, dvě nuly jsou tady. Takže 7 decimetrů rovná se 700 mm a obráceně 600 mm. Na menší jednotky decimetry dělíme stem, dvě nuly pryč, 6 decimetrů. Tak. To jsme si ukázali, první část cvičení, a teď druhou. Tu přerušíte video, vypracujete sami a já vám zase za chvíli ukážu řešení. Tak, takže se podíváme na to řešení. Mohli jste si pomoci tabulkou, nemuseli. Decimetry na centimetry. Pozor. To tady ta tabulka neřeší, ale to je z minulého cvičení. To bylo jenom 10krát, čili 1 decimetr do nás je 10 cm. To byl chyták, nechali jste se nachytat, to bylo tady. Ano, násobíme desetí. Teďka decimetry na milimetry. To už v této tabulce je. Násobíme stem 800. 900 cm na metry. Tak to je tady, 9 metrů, protože jsme dělili stem, dvě nuly jsme škrtli a 900 mm na decimetry dělili jsme stem. Takže pozor, tady byl takový malý chyták a doufáme, že jste se nedali lapit, že jste zauvažovali a vzpomněli jste si, co, co bylo ještě v prvním cvičení.